Ahojda, já jsem Kája a já vás vítám u dalšího dílu a dneska si ukážeme, to je nová série a bude se to jmenovat Jak stáhnout věci, nebo jak nainstalovat věci. Je to jedno, bude se to prostě jmenovat Jak stáhnout věci. Tak, my si dneska ukážeme, jenom co jsem si tady díval, jak si stáhnout Minecraft. Takže já si tady já to nachystám a zatím vás stopnu. Tak, to prohlížíte Google, si napíšete Minecraft, teď vám dám do popisku videa i tuhle stránku, tu si otevřete Minecraft, ale upozorňuji, je to jenom pro Windows Vista, Windows 7, Windows 8 a Windows XP. A to asi je vše. A jinak, kdyby vám to nešlo, tak natočím další díl, napište do komentářů, jako jestli vám to funguje, jestli ne, já vám s tím poradím, protože já už jsem to tady stáhnul asi kamarádům, prostě hodněkrát a tu třeba píše Google. Nejlepší verze Free Minecraftu, jakou jsem kdy našel. Díky moc, funguje bez problémů. Má pravdu, funguje bez problémů. Nic se mi na něj ještě nikdy neskazilo, mám tam plno baráků a natočím na něj nějaké díly a prostě tak pokračujeme. Hledáš funkční Minecraft nyní ke stažení zdarma. Tak jak jsem říkal, na ty Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8 dajete Minecraft Download. Do toho nerozumíte, jako stáhnout Minecraft, tak nainstalovat. Tak, tady si počkáme chvíli, ale vám hodím všechno do popisku videa a tady dáme stáhnout soubor, ale tady já to stáhnu. Tak, tu se vám to, já mám, je to pod stránkou Gasplay, je to název, já mám totiž Windows 8.1, takže natáčím přes Altuber a tak teď se mi otevře a na tom Gasplay se tomu říká, já tomu říkám Gasplay. Je tam ještě 2 Minecraft a další 2 nějaké střílečky. Já teda jsem si to otevřel jenom na Minecraft a vážně to funguje bez problémů. Tak, teď se vám to tady otevře, teď se mi to tu otevře, tak. Teď se to v chvilku počkáte, já to zatím no tak to nebudu stříhat. Mám rychlý počítač, mám ho rok starý a jako rychlý, vyhovuje mi na hry, mám v pokočku dva jako monitory a 2 počítače, stejný natáčí, mám tam stůl, pozadí zatím a tak. To už píše OK. Tak, nic Windows. Jo, a ještě ten, kdo si máte úplně nový počítač a díváte se na mě, tak to ještě po vás bude chtít stáhnout Javu. Jmenuje se to Java, také vám to hodím do popisku videa. Tam už je to lehké, tam si to nainstalujete a je to pro každý počítač. Jako to už byste měli zvládnout, to už není tak těžké. No jinak prostě to se vám otevře tady tohle. To otevřu taky. OK. Tohle zavřu. To je jako to stejné. No prostě vám se ten display, teď se vám to tady tak stáhne na 80%. Tu už se mi otevřela ta Java, vidíte? Tak já vám ji ještě ukážu. Hop.
pomalé jak sračky. Zahájí natáčení, zahájení načítání, ověřování, internetové vybavení, načítání klinta. Tak. A vy to máte. A tu vidíte ty hry, co tam všechno jsou. Minecraft, nějaké tohle a tohle. Všechno tam. Ještě mě napadlo, na co natočím hry, že budu, kde jsem to dělal otevřel. Tu javu. Protože já mám tu javu, hodím do popisku videa, ale prostě tu otevřete. Otevřete tohle, to se vám načte. Teď vám tam hodí takové 3 ikonky. Vy tam úplně dole je Minecraft, tam na tom Minecraftu dáte nainstalovat. Teď se nám to nainstaluje v tom Studio Play, potom už tam je dáte jenom spustit, tam se vám to spustí, za 5 sekund se vám to načte, dáte, shodíte, jaké chcete mít jméno, po každé nějaké jiné si můžete dát, no a potom pak dáte play, tam vyberete, jakou chcete verzi a tak, no jak si vyberete tu verzi, tak tam dáte ještě, myslím, start, nebo play, je tam play, dáte to play, teď se vám to bude načítat, hned ta první verze se načítá tak asi minutu, ale ty potom, když už to poštíte třeba po druhé, tak už vám to je za 2 sekundy, tam už vám to načte, samo vám tam najde Janoga a už můžete hrát, dáte, jestli chcete, můžete si to přepnout do češtiny, ale je to lepší v angličtině, protože tam máte více toho, jako, víte čeho, že tam víte toho, těch let's playů a toho je v angličtině, takže ale já to mám v češtině, protože mi to více vyhovuje. No tak já se s váma loučím a dávejte like za toto video, subscribe, neboli co chcete a asi to je všechno. Takže ahojda!